Kolikže je hodin? To už začíná oblíbený pořad Sama doma. Ale pánové, nebojte se, budou se tam řešit i mužské záležitosti. Zdravím samozřejmě i tatínky, dědečky, babičky, no prostě celé příbuzenstvo. Dnešní Samu domu navštíví dvě výborné firmy, dáme si reklamu na našeho sponzora a naposled předpověď počasí. Dovolte mi, abych tedy už uvedla našeho prvního hosta a tím je firma Všinák. Dobré odpoledne, dámy. Velice mě těší. Posaďte se tady u nás. Dáte si kafíčko, dámy. Sám s mlékem. Květuško. Kafíčko, květuško dvě. Já už ho tu mám. Tak co nám přinášíte zajímavého, dámy? Takže naše firma se zabývá výrobou různých šampónů, gelů, kondicionérů a sprejů proti vším. Aha. A při koupi dvou produktů z naší firmy dostanete zcela gratis hřeben, šiváček a zapařovací čepici. Paní Vojtěchová, co tady děláte? Máte tady být až za hodinu. Já se na tady, já to můžu klidně vyprdnout. Květuško, prosím vás, odneste to. No, víte, paní Vojtěchová je velice křehká žena. Ono ji všechno rozruší. My radši budeme pokračovat. Možná by naše diváky zajímalo, jak se takové vše nacházejí. Ano, my bychom vám mohli předvést názornou ukázku hledání vší. Výborně, výborně. Je tady nějaký dobrovolník? Mohu poprosit o dobrovolníka. Je zde v sále někdo, kdo má sebou v hlavě vši? O, pardon. Já jsem chlap, ale vy jste slyšeli. Dobrý den, Stefany Black, velice mě těší. Jak se jmenujete, paní? Petr, já jsem chlap. Pardon. Pán je to, pán. Dobrý den, pane. Tak, vy určitě žádné vše mít nebudete, ukažte. Nemáte. Jste si jistí, že nemáte? Ne. Nemá. Kolegyně, aby podržela mikrofon. Ano. Takže musíte brát vlas po vlasu a prohlížet. Ty hnídy jsou nalepené. Ano. Ano, skutečně nalepené na vasek, takže musí takhle prohlížet. No pane, vy tu máte spoustu. A teď jste říkal, že žádné nemáte. Tady máte šampon, tady máte kondicionér. A jak už jsem říkala, dostanete i zapařovací čepice a všiváče. A to za pouhých 1000 korun. Pouhých 1000 korun. Vy to nemáte? No pane, my tady jsme žádná charita, prosím vás, dejte to zpátky. V tom případě naschle. Tak to byl pan Petr. Tak vám velice děkuji, dámy, za vaši přednášku. A my si teď dáme reklamu na našeho sponzora. Naším dlouholetým sponzorem, pokud si dobře vzpomínám, sponzoruje nás už asi 2 měsíce, jsou chutné keksíky Bebe. Já se mohu přiznat, hodně se keksíky stravuji a myslím, že to mé postavě velice prospívá. No, ale zpět k našim hostům. Naším posledním hostem je firma Gavo. Dobré odpoledne. Z
vítám zde paní... Dobré odpoledne. Vítám zde pana profesora Šítala a jeho sestru Gabrielu Šítalovou. Dobré odpoledne, dobré odpoledne. Dáte si kafičko. Dáte si kafičko. Květoško, zelený čaj a kafičko. Dobré odpoledne. Tak posaďte se tady u nás. Tak co nám přinášíte zajímavého? Takže naše firma vyrábí produkt na záchranu lidstva, tedy můj bratr je profesorem na Karlově univerzitě v Praze. Co velice mě těší. Se kterou spolupracujeme. Kondomy, které vyrábíme, jsou napuštěné speciální látkou, určenou k hubení mužských pohlavních buněk. Na kondomu jsou umístěny i přísavky, aby je nesklouzl. Vlastně látka je mutace. A ptáte se proč? Proč? To byla řečnická otázka. Trochu trapas. Tak vám to vysvětlím, bratr. Protože... Květoško, ještě jeden zelený čaj, prosím tebe. My jsme u nás na univerzitě udělali výzkum a podle něj nás tady za chvíli bude 8 miliard. Dokážete si to někdo představit? A potom, když nás tady budou mít 8 miliard, tak dojdou prostě pitná voda, produkty hospodářské, nerostné suroviny a země kole stěžkne, jako celá, a pohne se o 30 kilometrů ze své jako dráhy oběžné. A to znamená, že prostě jaro bude místo podzimu, podzim místo jara a bude to prostě úplně hrůza, rozumíte? Vojtěchová, to! Já se strašně omlouvám, ale můj bratr je... Můj bratr je tak trochu nervově labilní, vážně se omlouvám. Klidej, to bude v pořádku. No a abych dokončila tu vlastně naši návštěvu v tomto pořadu, tak vám chci říct, že máme i svá trička. Jo, děkuju moc krát. Ano, vypadají takto. A můžete si jej zakoupit vzadu za studiem, v autě, které vypadá jako mužská pohlavní buňka a je na něm nápis pomáhat a chránit. A já, jestli bych mohla podotknout, tak náš stánek s přípravky proti vším je hned vedle, takže když jste měli pocit, že máte vši, tak můžete zajít a koupit si nějaký náš produkt. Velice děkuji našim hostům a teď už si tady dáme předpověď počasí. Květuško? Dobrý den, já vás vítám u předpovědi počasí. Tak zítra bude krásně jasno, no to abych si koupila ten nový opalovací krem. Pardon. No pozítří už to bude takový, no to, abychom si pořídili ten deštník. Pak se nám to bude kabonit, ale pak už to bude zase lepší. A předpověď je pětka, to je lehký. Tak naschledanou. A mně už nezbývá nic jiného, než vám popřát, milé maminky, příjemný vstup do nového týdne a spoustu času na vaše já. Naschledanou u příštího pořadu.